Že dnešní zákaz bude mít slavnost smlouvu, postavit se do členové postavy, tady je to balce, však rescue týmu. Záchranáři a hasiči z hlavců Slezského kraje, kteří milují pevný den statečně a nehodně pomáhali v Německu po ničném zemětřesení. Máme tu čestné hlavě Filipa na první dvě, Jiřího Němčíka, Radka Zemana, Jakuba Kuhna, Ondřeje Lata, Petra Zemky, Marka Zemčíka, Lukáše Jeníka a Petra Gloria. Velký pozdrav pro vaše záchranáře, prosím na mě! A já nyní poprosím Petra Petra jeho týmu, aby přijel k našim hostům České poli hodní velkého týmu, pan Jiří Němčík. Na mě? Jo? Dobrý? Tak, jo? Tak, tak.